Takže vítám vás na naší další přednášce, tentokrát určeno pro první ročníky. Změna odporu s teplotou, čili základy elektrotechniky. Odpor. Odpor. Probrali jsme to, že odpor umíme spočítat jakožto ρ krát L lomeno S, neboli odpor v závislosti na materiálu, na jeho délce a na jeho průřezu. Měrný odpor ρ v jednotkách ohm milimetr čtvereční na metr. Víme, že pro hliník a pro měď jsou to různá čísla a ty čísla udáváme při 20 stupních Celsia. Takže například víme, že ρ mědi je 0,0178 ohm milimetr čtvereční na metr. Tato hodnota platí při 20 stupních Celsia. Další vztah, který víme pro odpor, je Ohmův zákon, nejlépe ve tvaru U se rovná R krát I. To znamená, vidíme, že odpor je konstanta mezi napětím a proudem a vlastně je to vlastnost toho materiálu bránit průchodu proudu, pokud spotřebič připojíme na napětí. My se dneska budeme zabývat změnou odporu s teplotou. To znamená, pokud napíšu základní vztah, tak odpor při nějaké nové teplotě se rovná odpor při původní teplotě krát 1 plus alfa delta theta. U součinu sice nepíšeme krát, já ho sem přesto napíšu, aby bylo vidět, že vlastně alfa je jedno číslo a delta theta je změna nebo rozdíl teplot, původní a nové, a tudíž je to součin těchto dvou veličin. Co z toho je patrno? Víme, že pokud budu vodič zahřívat, jeho teplota bude mít na ten odpor ten vliv, že se zvyšující se teplotou nám odpor poroste. Naopak se snižující se teplotou ten odpor bude klesat. Mohli bychom říct, že tenhle ten vztah platí pochopitelně za normálních podmínek, ale odpovídá to i tomu, že vlastně víme, co je absolutní nula, čili minus 270 a nějaký drobáky. Tím pádem odpor při teplotě hodně nízký se vlastně blíží nule a bavíme se potom o supravodivosti. Pojďme se podívat podrobněji na tento vztah. Nejdřív jednotky. Pochopitelně, co se týče ohmu, odporu, tak tady jsou jednotky naprosto jasný, takže víme, že odpor je v ohmech, tím pádem odpor je v ohmech. Nezbývá nám nic jiného, než aby ta závorka byla bezrozměrná. Jednička bezrozměrná pochopitelně je, takže součin alfa krát delta theta musí být bezrozměrný. Delta theta je rozdíl teplot, čili nějaká nová teplota a nějaká původní teplota. Jestli ten rozdíl teplot bude v kelvinech, nebo jestli bude ve stupních, je úplně jedno, poněvadž rozdíl absolutních a rozdíl relativních hodnot je stejný. Čili například, kdybych tady se bavil o tom, že teplota uvnitř místnosti tady je 20 stupňů, venku je 10 stupňů, tak rozdíl bude 10 stupňů Celsia. Kdybych ty samé hodnoty vyjádřil v kelvinech, čili přepočet
absolutní nule, tak rozdíl bude zase 10 stupňů Kelvina. Neboli delta theta je v Kelvinech. Tím pádem je jasný, aby nám součin vyšel bezrozměrný, že alfa musí mít jednotku 1 lomeno Kelvin. Tak to je častá chyba, že sem někdy chceme dodávat nějaký jiný jednotky, čili pozor, alfa je teplotní součinitel odporu, hodnota jednotky Kelvin na minus prvou, což je pochopitelně v zápisu to samé, a většinou pro vodivé materiály ta hodnota je 0,004 Kelvin na minus prvou. V drobákách se to tam potom už může lišit pro jednotlivé materiály, ale to se můžeme podívat do tabulek a tím se teďka asi zabývat nemusíme. Takže ještě jednou, změna odporu s teplotou, odpor roste, proto je tady znamínko plus, alfa jakožto teplotní součinitel odporu, neplíc to se součinitelem délkové roztažnosti, pro dílku ten vzorec vypadá podobně, je taky alfa, ale s indexem L a je to úplně jiný číslo. Co musím zdůraznit, že já jsem používal termíny nový odpor a původní odpor, když se bavíme o tom, že tu teplotu zvyšujeme. Mnohem lepší termín je říkat, že R2 je odpor při vyšší teplotě, když to R1 je odpor při nižší teplotě. Tím pádem nemusíme tady přemýšlet nad znamínkem a vždycky ten vztah platí tak, jak ho tady vidíme. Dáme asi příklad, který vy si pochopitelně dopočítáte sami, ale například budu-li mít odpor při původní teplotě, nechť je původní teplota 20 stupňů, ať se nám to dobře počítá, tak odpor bude 5 ohmů. Nová teplota nechť je 60 stupňů. Tyhle ty hodnoty jsem zvolil ne náhodou, protože až budete počítat ve třetím ročníku vedení v energetice, tak venkovní vedení počítáme při 60 stupních, vynutí transformátorů počítáme třeba při 70 stupních, ve výjimečných případech pro 90 stupňů a tak dál. No a naším úkolem bude vypočítat odpor při té nové teplotě, to znamená při 60 stupních, a nechť je to běžný vodivý materiál, čili řeknu třeba, že je to měď, tím pádem alfa je těch 0,004 Kelvin na minus prvou. Po dosazení R2 se rovná R1 krát 1 plus alfa delta theta. Nový odpor R2 je tudíž původních 5 ohmů krát 1 plus 0,004 krát a rozdíl teplot je 60 minus 20, čili rozdíl teplot je 40. Tím pádem výpočet nového odporu, dokonce by to šlo tady asi i z paměti, čili 4x4 1,6 a vypočítat výsledný odpor. Nechám na vás. Pochopitelně výsledný odpor v ohmech a je z toho vidět, že
ta hodnota bude vyšší. Pojďme na jiný typ příkladu. Tady jsme měli zadáno R1. Co kdybych zadal naopak odpor R2? Takže kdybych zadal odpor R2, R2, dejme tomu čistě náhodou 6 ohmů, dejme tomu, že odpor R2 bude při teplotě θ2, dáme tady 100 stupňů, ať je to zase trošičku jiný. θ1 nechť je zase o něch 20 stupňů a bude nás zajímat odpor R1. V tomhle případě R2 se rovná R1 krát 1 plus alfa delta theta. V tomhle případě máme zadaný co? Máme zadaný odpor při vyšší teplotě. Čili z této rovnice potřebujeme R1. Tím pádem celou závorku, matematici by řekli, vydělíme celou rovnici výrazem 1 plus alfa delta theta. My si rekrem celou závorku hodíme do jmenovatele. 1 plus alfa delta theta. A můžeme dosazovat. R1 se rovná 6 lomeno 1 plus a tady v tom případě máme 0,004 krát a rozdíl teplot θ2 minus θ1, 100 minus 20 je 80. Čili zase nechám na vás, pozor, až budete počítat na kalkulačce, abyste uvážili, co má před čím přednost. A musí nám vyjít co? 6 děleno číslem větším než 1 bude určitě hodnota menší než 6 ohmů. Takže zase si doma dopočtěte a máme hodnotu v ohmech. A poslední typ příkladu. Asi ten nejsložitější. Pokud bychom měli určit, jaký je třeba rozdíl teplot. Tak, čili příklad je zadán následovně. Máme odpor, jeden z odporů je 10 ohmů, druhý z odporů je 8 ohmů. V tu chvíli já si musím říct, který je vyšší odpor při vyšší teplotě. Těch 10 ohmů, čili v tuhle chvíli jsem se rozhodl o tom, že tohle je R2 a tohle je R1 a zase dál už nemusím nějak extrémně přemýšlet nad znamínkem. Základní vztah R2, R1, 1 plus alfa delta theta. Teď už vám to musí líst skoro na nervy, pokolikátý to píšu na tabuli, ale díky tomu si to určitě pamatujem. Chceme tentokrát zjistit, o kolik se v našem případě ochladilo. Takže chceme zjistit rozdíl teplot. Neboli neznámou máme ve vzorci tady, tak si ten vztah buď obecně, nebo potom číselně, co vám vyhovuje víc. Já bych to tady výjimečně udělal obecně.
takže chci osamostatnit delta theta, takže odpor R2 lomeno odpor R1 je ta závorka. Neznámou máme pořád tady, takže nám tady vadí teďka ta jednička, takže R2 lomeno R1. Tady jedničku jsme přičítali, na druhé straně rovnice se bude odečítat. Rovná se alfa krát delta theta. Já už si s dovolením asi můžu dovolit, když bych tady napsal alfa krát delta theta, tak vidíte, že tou alfou jsme tam násobili, čili na druhé straně rovnice ta alfa musí dělit. Takže rozdíl teplot. Obecně jsme odvodili tento vztah, teď už tam stačí jenom dosadit. Takže R2, jaký máme číslíčka? Já to napíšu sem. 10 lomeno R1 je 8 minus 1 lomeno 0,004. Čímž získáme delta theta. Vzhledem k tomu, že jsme říkali, že nemáme rádi dlouhá videa, tak vaším úkolem je dopočítat a až se online spojíme, můžeme nad výsledky konzultovat, eventuálně si propočítáme další příklady. To je ode mě všechno. Děkuji.